Tak, zkusíme Dragonfly na sněhu. Je docela teplo, 4 nad nulou, trochu fouká, ale mohlo by to vyjít, tak uvidíme, co s tím dá dělat. Propadl se do sněhu, no snad to nebude vadit. Jsme tam. Tak jo, tak pojď ty. Tak jo. OK. Vidíme čepku líp. Zkusíme to. Nevím, co to bylo. Padá to na vrtuli. Ale lítá skvěle. To bylo těsný. První pokus špatný. No, ale dobrý. Zajímalo, co to tam seklo předtím, ale vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Pěkná kokosa, 4 stupně, stejně jsem klepou ruce. Tak pojďme na něj.
Mám jednocviční přistání. No, to bylo mnohem lepší. Kouže to teda hezky. Foukat. Tak to má vypadat, paráda. Tak to byl. Tak golfa na sněhu.